Tady je Dooms999.cz a vítám vás u mého dalšího videa z hry Empire Total War, hrané za Prusko v Dart módu. Minule Benátčané nám zničil armádu v Benátkách. Ano, řekl jsem to správně. Ale my jim to nedarujeme. Z Vídně jsme přitáhli silnou pruskou armádu a teď tvrdě a nemilosrdně učiníme konec tohoto státu. Jdeme na to. Oni zbytečně vyšli a já ji budu moci pronásledovat, vyšli a já budu moct pronásledovat jednu takový menší oddíl, ale i k tomu budu moct bojovat s jejich velkou armádou v Benátkách. Takže jdeme do toho. Si tady uložím, kdyby náhodou. Výborně. Docela dobrá pozice pro dělostřelectvo, která mi bude velice dobře vyhovovat. Tak, dělostřelectvo můžeme má trochu na vyvýšenou pozici, hír, kde je bude otravovat. Odkud přijde, jo, ale on ten... Dobrý, máme jízdu, která nám může ochránit, která nám samozřejmě ochrání naše dělostřelectvo, kdyby ten zmetek šel z jiný strany. Tak. Tady si myslím, že nějak... Oh. Tomu říkám fičák. Tady se zastavme. A odkud přichází? Z této strany, jo. OK. Začnem vyčleňovat. Na přicházející nepřátelskou armádu vojáky. Wow. A tady je light. Já jsem zapomněl. Tohle je vybavená armáda. OK, teď ale potřebuji spíše, co se dělá tady na té straně. Jednotky přesunovat sem na kopec se mi moc nechce, už jenom z toho prostého důvodu, že bych ztratil dělostřeleckou podporu. Ale rozmístíme se aspoň takhle sem. Využijeme tenhle menší krpálek, který získá kopec. Tak, tady už se pěkně... Tady už se hezky střílí, ale myslím si... Když jsem přesunul ještě jednu tu jednotku, že bude s nima konec. My se vrátili. Wow. Na pozice, já jsem si myslel, že to stíháte. Nestíháte to dobře. Kare. Heavy infantry. Vystřelíte? To jsou idioti. Připravených karé pozicí, no, s jízdou. To si opravdu věřil. Pronásledujte je.
Já teda budu stahávat. Vy jste vystřelili, že? Nevystřelili jste. Ale záříte jak svatí, teda svatý na koních. OK, co tady má? Vidím, že tady to ničeho střílí. Ale tady zapať pámbu ten krpál, takže by to nemělo být problém. Jo, já jsem zapomněl. Wow, wow, wow. Vy jste se... Kdo vám dal ten stupidní rozkaz, abyste tu karéru spustili? To já to určitě nebyl. Dobrý. Až na malou chybku se mi relativně podařilo karé zlikvidovat. Tak, já tady rozpustím já tady nahodím se dělostřelectvo na lafety, aby jsme mohli... Tak no, běhnete do nich už. Tady si to s nima vyříte. Tak. Všechno už můžu přesměrovat na druhou stranu. Zkusme někam sem. K lesu. Neříkám, že... Wow. Říkám, že to budu stávat všechno do lesa. Tady ty jednotky jsou... Zkušený, vidíte, když zbabile útočili na mou armádu. No, já si myslím, že heavy kavaléry určitě ty zbytky tady rozsekáme. No. OK, ty se prolamily, můžem zpět. Jo, jsem si lekl, že jsem jim dal, aby tam běželi do... To by nebylo příliš rozumné, ale taky není rozumné posílat... Dobře, vy byste je mohli prudit. To je moje jediná střelecká zatím jednotka. Která tady je. A můžeme je na chvíli zdržet. Co koně? A dělá. Jo. Já jsem se splet. Já jsem si myslel, že to jsou normálně jako koně. Který normálně jako mobilní, no. To není mobilní. V pohodě, kluci, máte spoustu času. Takže ty díla, než sem dojdou, tak bude konec bitvy, ale přesto už je nechám. Flákněme do nich. To teď musíme... Aspoň nám to dá čas něco rozmístit. Tak, první formace už sem došly. Tady obsadíme krpál. Jako nemají šancu, no. Tak jako. Tady můžem pomoct i z druhé strany. Tak, fallback. Samozřejmě budete pochodovat, když budete utíkat. To je někdy těžká domluva. Tak, mám tu pěší regiment. Dost zkušený regiment, teda musím popravdě přiznat. Máni jdou. Wow, wow, wow. Vyšleme heavy cavalry.
Tady musíme pohnout zadkem kapánek, ale... To má takový dostřel, jo? Tady mám zbytek. A tady mám ještě jeden regiment, pěkný. Generál samozřejmě může podporovat. Koni pošlem takhle sem a tím střílí do boku. A tak, normálně na bajonety, žádný štvaní s nima. Pořádně! Budeme je likvidovat! Bye bye. Takhle ne, ale. Takhle. Cože? Oni zdrhaj? Mani zdrhaj. OK. No, tohle bychom už měli dát. To můžeme zrychlit. Nebudu ani střílet do prolamující se jednotky. Tyhle to fláknu ty koně. A to jsou nejlepší. Tak, tady můžeme už musím začít konečně postupovat. Sem běžte. WTF? Tak tady se dostali do pořádný palby. Jsme Prusové. Puste se do nich, tyjo. Ale co nejvíc jich zapme. Tak oni se... Oni se normálně zdrhaj. No říkám, dělání, nejsou ve tři čtvrtiny cesty. Tak, ende. OK, good. Tak. S osádkou vypadl, protože dostal. Čočku. A já si myslím, že už nepřitáhne teda s další armádou, to bych tam měl opravdu dost. Kolik je tady armád, no. Ale tu armádu jim rozpráším a potom možná půjdeme do Itálie, no uvidíme. Tak jistý to není. Ale budeme určitě ještě asi vyrábět armádu, tady už vlastně tady jede. Carbiner regiment. Ale nemůžu střílet. Tak tady vyrobíme asi klasický lineu. A... Nějaký dělostřelectvo. 15 000, to není špatný. Ale více peněz znamená, že jsme ztratili velkou armádu, no. A, tady v Kurlandu, já jsem zapomněl. Tady v Kurlandu je jedna armáda. Na druhou stranu ji odvolávat nebylo by zrovna nejrozumnější. Slezsko je v pohodě, jak tam zainvestujeme. Pár zlaťáčků. No do té Vídně moc ne, přece jenom furt je to taková bojová zóna. V Brandenburku, no.
Tak postavme. Ale postavme tady i bordel. Nebo hospodu, teď je to jedno. S tou armádou ještě... Protože, když já to dobudu, což je samozřejmě možné, že se to fakt stane. Ale válku mít na více frontách zatím nechci. No si děláte srandu. Mani Dánové si vylodili ve Finsku, OK. Si tady ještě postavím, nevím, jestli to je ale nestojí to tolik, tak postavíme statky. Jo, tady jsem myslel, tady už jsem myslím, stavěl. Kalcovskou dílnu. OK. Otočíme kolečko. Tak, sláva, Benáčem udělali to, co jsem relativně očekával, to, že jim samozřejmě přijdou obléhanému městu na pomoc. No a toho opět využijem a půjdem je zničit, rozprášit ve jménu německého národa. Opět vidím pruskou vlajku, která symbolizuje vítězství. A díky bohu, opět jsem dostal relativně dobrou pozici pro dělostřelectvo. To je dobrá zpráva. Samozřejmě jízda bude relativně blízko, kdyby náhodou ty idioti by šli úplně zezadu. No a oni fakt jdou, tyjo. Tím lépe. Vystřelte hlavně dopředu. No, vidíte, to je hezký. To hned člověka potěší, takováhle jízda. Teda, když dostává kapku jízda. Dělostřelectva. Ale na pozice, teď už to začíná být skutečně vážné. Protože nechci ztrácet tolik mužů. Z prostého důvodu, aby zkrátka... to je velká škoda, ale aby ty jednotky zase nestrácely tou zkušeností. Jsem se lekl, že tady ti střelci utrpěli tolik ztrát, ale oni to jsou jenom ve skutečnosti light food. Díky bohu, také bych můžu říci, že tady to jsou jenom cizinecká armáda. Tudíž. Velmi slabá. Nebo relativně slabá, takhle. OK. Tady se o něco snaží. Myslím si, že Heavy Cavalry může pomoct. Wow, to je blbý nápad, ale tohle. Vy teď ale musíte vystartovat. Tak, jízda tady hrdině bojuje, tam posílám další muže, ale tady je to, dejme tomu, relativně vyřízeno, tak... Můžeme přestat držet tyto pozice a může jít do tady toho blobu. Kdybych je otočil, tak bych do nich mohl střílet relativně.
To je docela dost nepříjemné, samozřejmě tady velmi inteligentně jsem si dal regimenty. Tak, otočme je, zkusme je otočit aspoň. Generála do boje zatím pozvat nebudu, to by byla opravdu ohromná škoda, ale... Teď by se jim to za chvilku mělo rosto. Rozutéct. Což už se také děje. A ono... Když jeden, tak všechny za chvilku. Tak. Dobrý. Dobrý. Tak se mi to líbí. Totálně rozmašírujem. Ne, Faja. Do nich naběhnete. Ta benátská vlajka půjde k zemi. Že bych jí s generálem zautočil? Láká mi to. Tady pomůžte těm granátníkům. Generále, je to na tobě. Stavit už dělat nebudu, protože to nemá smysl. Oh. Zůstal perk. Ende. Jupi. Tak, ztráty jsou relativně v pohodě a myslím si, že Benátky jsem opět vytlačil. Tak. Ano, vyzkoumal jsem další technologii. Teď budu zkoumat sextanty. No tak mě to se to asi moc neto, ale je to lepší než nic, že? No, nevím. Uložíme to. Jo. Dobrý, relativně v pohodě je to. Nehrál jsem to z důvodu z toho, že by se to sekalo, kdybych to hrál. A taky z toho důvodu, že když dám automat bitvu, tak mám menší ztráty, než kdybych to hrál normálně ve skutečnosti. A proč to nevyužít, že? A potom je to i strašně nudný. Dobývalo takhle. OK, opravil jsem. My armé hned opravím, abych neudělal tu chybu. Nevím, zda teda by šli hned do útoku proti mé armádě, abych to možná i dal. Tak to je rakouskej. To vypadá vůbec tady. Ní s nima mají mír? Turcí? Ne, nemají. Jsou furt ve válce, ale nějakým to moc nejde, no, když mají Istanbul. Rakušané. Tak, máme tady nějak, máme tady sice menší jízdu, ale máme. Menší jízdu, ale přece jenom nějakou máme. A potom bych zde flákl nějaký ty dragouny. To jsou asi speciální, ale budem potřebovat i nějakou jízdu. Usarů. Tak. To by stačilo. Vlastně vlastně to už je až moc. 6 regimentů, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, aha. Tak je to v pohodě. Teď armáda tady zatím bude stát. Přece jenom musím armádu nahradit. A připravit jí. Tak jo. Točíme kolo. Tady ta odporná benátská armáda. Co tady zbyla? Zničila moji dílnu a za to zaplatí.
Tak. A je to. Regimenty, ano. Je, postavil jsem v Česku silnice. Asfaltovky. Tak, tady jmenujeme generála. Emers Zum Alta... A... Altenstein, no, nevím. Zda, když budeš ve třetí říši, pokud se dožiješ. Hezký židovský jméno, ale... No jo. Když jim vyhlásím válku, tak já se tam asi stejně nedostanu, že? No uvidíme, uvidíme, jdeme do toho. Nebudeme se tady nějak to. S kým jsou Dánové, no? Asi s nikým, jdeme do. Vyhlásit válku. Nebudeme na... A do prdele. Situaci si nám poněkud komplikuje, ale to je jedno. My to musíme dát. Tak jo, tady to můžeme ukončit. Každopádně děkuji, že jste zhlédli další mé video. No a u příštího dílu uvidíte, jak budu likvidovat Dánsko, nebo jak oni mě. Což bude být pravděpodobné. Což bude asi pravděpodobné, takhle. Tak jo, stuž.